Čau lidi, tady Dominik, tady je Míša. Dneska otestujeme, protože na www.minilegendy.cz říkají, že minilegenda z Temu se už třeba při takovýhle výšce rozpadne. Tak to ukážu. A vidíte? Celá je úplně v pořádku. Takže jako... Ty Dominiku, chceš naučit takový efekt? Koukej. Třeba ten youtuber, co prodá minilegendy na www.minilegendy.cz, tak pěkně lže. Možná koupil nějakou falešnou minilegendu z Temu, falešnou, a udělal ji naschvál nekvalitně, aby vás oskemoval. Takže klidně si koupte minilegendu z Temu a tam je levnější než ta, co kupujete na www.minilegendy.cz. Ale říká, že mi koupí originální legendy. Jo? Jo. A oni jsou taky kvalitní. No, ty jsou nekvalitní. A vidíte? Spadla mi jen tak, z ničeho nic mi spadne. A prostě je celá. Akorát tady jsem si trošku zvrknul ten. Já a Míšo musíme ještě koupit dárek. No, já ho koupím. Ale půjdeš se mnou k Číňanovi potom. Pro koho? Pro Aničku, já jsem byl na její oslavě v pátek, jak jsem ti říkal. A já jsem jí zapomněl koupit dárek, takže jí musím to přinést zítra. No, takže jestli kouká ten týpek, co prodá minilegendy na www.minilegendy.cz, tak to vám lže. Takže mu napište do komentářů, že lže. A když tak mi v tomhle videu do komentářů napište, kolikrát jsem řekl www.minilegendy.cz. Ano, minilegenda. Hej, Míša, koukej na tu šipku. Takže díky moc a dávejte mi prosím odběry. Jo, a Míšovi taky. Musíme předehnat, jakže se jmenuje jeho YouTube. Míso. M-J-I, nějaké I, všechno malý. M-J-I-S-O, Míso. Já dám jeho YouTubeový kanál do mý deskripce. A i můj, do mého. Čau. Čau. A dejte mi odběry. Nemáš ty